mandando você reclamar. Ó, ó, ó. Pô, quebra aqui! Tracená práce, já jsem si chtěl dát toto. Pojď. Chceš to? Víš, že to chceš? No vidíš, kámo. Díky. Jaký jsou okolo mi dejte? Wow, wow, blablabla. Ale, to bylo RPGčko, jo, dokonce. Cool. Tak tenhle záchod je asi to nejčistší místo, co tady vidím. Ale furt nechápu, jako... Proč? Jako chtěl peníze, dobře, ale jako... A má na to, na to asi není, no. Protože... To je jasně... Olíge, olíge, olíge! Jo, skvělý. Kolik toho vydrží, jo, chlapci? Jo, oni mají asi vesty, co? To by dával smysl. Oh, snap. Moc života fakt nemám. Já mám, aha. Já mám poslední tři náboje. Tohle ale fakt vypadá jak lokace z jedničky nebo z dvojky. Taky takovýhle depresivní lokace tam byly. To bude, já nevím jako co tím chtěli říct, tím to jako jest. Buff. A ještě jednou. No pojď. Párkrát, já nemám náboj, škoda. Tak přibijem. Aha, hele. Tak, aspoň pro tu srandu. Boom. Aspoň pro tu explozi. Boom. Aspoň náboje. To je škoda, že to nemůžu rozstřelit. Jsem si jistý, že tady píšou danger. Neboli nebezpečí. Perigo! Obrigatorik o uso de capacete. Si? Wow. Kdo to střílí? Ty? Nebo snad ty? No proto. Přidejte se bez mučení. No frér to myslí vážně, člověč. Oh. Se budu střílet jak šílené a budu jenom tjuk. Aha. To je nějaká sniperka. OK. Tak to jo teda. Kamaráde, ty jsi mě dostal teda. Jsou tady dva, jo. Už ani jeden. Puta! Maxi trošku. Oni na něho taky viděli já, víš, nejenom ty, ale taky já. Díky. Ale světlo. Jo, to jsem přesně chtěl, samozřejmě. Okej. Okay. Ha. Ať
Tohle bych řekl, že byl pětihvězdičkový hotel. Musím ho skákat, nechce teda upřímně. Ale jinou možnost nemám. Jo. Přímo do zadku. Vystřílel jsem 1000 nábojů už. Juhu. No oni to myslí vážně tady těch frajeři. Smrtelně vážně. Oh shit. Ještě jsou tak neschopní a netrefil se ani jeden z nich. Fíha. Aha. God damn it. Proč si to vždycky všimnu až je pozdě? I needed to find a way upstairs. Surely nobody would notice another hole in the wall. Aha. A takže se pamatuje tu. Krom toho kulometu. Aha. Solid evidence for De Silva. Prý říkejte tomu důkazy pro Da Silvu. Jo, no, přesně tak, Maxi, takový, taková krabička prášku proti bolesti, jo, to jsou prostě důkazy. Je mi to jasný. Je mi to 100% jasný. I knew this thing was bigger than me. Bigger than the Broncos, but I only had a glimpse of the whole picture. Like looking in the mirror and for an instant seeing what everyone else sees. A bad caricature of a better man. Hele, RPGčko. Tada! Ještě jsem možná žádnou nevynechal, kým. Jo, když takovýhle lokace, nebo takováhle část místnosti byla, by byla v Half-Lifeu, tak vám rovnou můžu říct, že tady by byl headcrab, tady. Samozřejmě tady. A jak byste šli takhle, jako Gordon Freeman, frajer, jo, takhle nebyste zlo... sobou strana, byli byste v ajzlu. Jo, dobrý, když nemám žádný náboj, jo, Maxi, OK. Tak to tě chci vidět. Ufe. Zase Ufe. The deal with the favela was getting dirtier by the minute. Neodkládej ten samopal. Those bastards were clearly in bed with the crush of Prado. Now we just have to find out why. Starting with a bit of bedtime reading for Mr. De Silva. When you've lived the kind of life I've lived, reality comes at you through a different lens. But nothing could have prepared me for what was on the other side of that door. Ježišmarja, to snad ne. I had to get those poor bastards out of there. Get them out of here. Go! Go! Wait, I said get... Serrano. Serrano. He looked pathetic. A man defeated. I walked away and left him to his own personal nightmare. Ježiši Kriste, co? Ty vo... Tak ale teď jsem... To je úplně clusterfuck v mém mozku. Whatever hell this was that sent me into. I knew I had to put an end to it. Normálně, můj mozek normálně... I had no choice but to push on. Vaří. I didn't understand everything. And I never would, but I understood enough. Sometimes a complicated problem is best tackled with a simple solution. Na sniperka. Já to nejsem sniperka. Aha, on to nemá, no tak takhle. Cože? A tady byl ještě jeden. Uf. Jo, na to je brokovnice, aha. Tak to dává smysl. To je taková ta autolická brokovnice. Víte? Maxi, schovej se. A tady máš čas snajperky. Takhle si nikomu moc nezabiju, co? No, jako... Asi budu se kým. Grenade! Boom!
fuck? Tak já rychle potřebuji nějaký samopál. Jakýkoliv. Výbor. Mach se ty blbe. Co ráno tam byl? To je takový úplně neuvěřitelný clusterfuck teď mimo té mé hlavě. Nebo je prostě úplně totální zmatek, úplně totální výbuch. Vůbec tomu nerozumím. Co se tady sakra děje? Ale hezký basketbalový hřiště. Cípni. Ne, střílej. Chlap si toho vydrží fakt hodně. Takže to skoro vypadá, jak kdyby prostě ten Viktor najal i toho Sorana v podstatě, aby šli po té Fabiáně a všechny obětoval. Prostě úplně totálně všechny. Fabiánu, Marčila, když ten byl blbej a ten s tím asi souhlasil z začátku, než mu došlo, že bude i po něm. Jo, to je dost dobře možný. A to všechno kvůli penězům. To je hezký, jo. Ťuk. To je ještě jeden. Ale tak, bullshit. Umři. Tam ještě jeden, už jsem dobře viděl. Viděl jsem naprosto přesně. Možná je tam ještě někdo. Jo. Se tento jako tolik nábojů do ksichtu jako jako podle mýho by nevydržela ani ten hrer, no tak. Whatever, no. Nějaká čas za teď. Auč. Kdo? Ty? Ježiš. De Silva was no fool. I'd have driven on off into the sunset too if I were him. But I was in too far now. Tady se něco leskne. A je to... Je to lampa. Hele. Zajímalo by mě, jestli za to nějaké achievement, když zahrajete na všechny piána. There it was, the soundtrack to my life. And for a few seconds came harmony. Nakonec to zahrál trochu delší. Finally. Přesně tak, finally. Konečně to zahrál pořádně. Gratulujeme, Maxi. Mám 16 nábojů, vem si samoval.